Takže já můžu opravdu prostě vzít, já nevím, tady kuchařku a prostě jí můžu možná prohodit oknem. No. Počkej, ale já tu kuchařku budu potřebovat. No co, vole? To nebylo řešení. Tak to ne. Já jsem to minimalizoval, se to nějak zaseklo, ten zvuk. Asi. To bylo asi mírně nepříjemné. Ten detail v pohodě, už je to vypnutý. OK, no nic. A tak jakmile neskončíte aspoň v každý zatáčce v příkopu, tak je to dobrý. Tady, tady příkopy nejsou, ale nějaký části možná budou. Aspoň ve stromu, že neskončíte, tak to je v pohodě, aspoň to je aspoň o tom pozitivní. Co se stalo? What the f? To je ale chyba hry asi, co? Taky slyšíte jenom... What? Co to? What the f? Slyšíte takový praskání divný? Vlastně, hoď to tam. Tak. Ty vole, ať to drží. Drž. Tak to ne. Jsou tady samozřejmě různý ty třídy. My konkrétně pojedem, co se týká R5 a s tou Škodou Fabii. Tak dáme si teda teďkon Fabi, to se musí. Předem varuju, že nejsem žádný profesionál, takže to berte trošku zase rezervou tu jízdu, nebude to nějaký úplně ultra profi taktiky tady, nic takovýho. Ty kráso, to dopadne zase špatně, už to úplně vidím, ty kráso, co to je? Až zjistíme to skoro, no zase! Au. Noni. What the fuck? Kdyby on spadl dolů. Teda možná. Já potřebuji vyjít nahoru, ale jako... Ty vole, můžu vyjít nahoru, konečně? Děkuju. Takže já myslím, že můžeme slavnostně vzletět a otestovat. Hele, pozitivní je, že kdyby se něco nepovedlo, tak žádný krebelové tam nejsou. Takže je to v klidu, hele. Je to v klidu. Tadyhle zapneme boostry a to. A motory a zároveň ty krásu, ty boostry jsou úplně k... Ty byly upřímně úplně k ničemu, ty boostry. Počkej. Každopádně já mám pocit, že jsem tady tím, jak jsme to tady přehazovali. No jasně, já jsem tady nepřehodil ještě tadyhle ty boostry, totiž semka. To byl ten problém.